Kolikže mu je? Tři mu dají záží. Jak dlouho jste tady? V tom skvotu? Hodinku. Hodinku. Dneska první noc, jo? A kde jste byli předtím? Oni vás vyhodili, nebo jste nezaplatili, nebo? Já jsem to zaplacený dneska, no. Že mě mají přijít peníze vlastně i zítra, ale oni nás nedočkali. Počkáme. Zítra vám mají přijít peníze. Helejte se, tohle to je vaše tady? Ne, to vůbec. A to jako necháte tohle to dítě tady mezi tím a tím takhle ťapat? To si ze mě děláte legraci? Nevšimli, jo? Jako to dítě prostě půjde ty jo dneska někam do čistého prostředí a hotovo. No nebrečte jako. Jak se jmenuje ten člověk, co vám řekl, abyste sem šli? 498. No, ne, se jmenuje David, akorát. David, jo. Jste to někdy potkali venku, jo? Nebo jak? A bude to... A ten vás sem odvedl, jo? Že tady dneska můžete přespat, jo? Tak, dlouhým výdechem, jo? Dokud ne... Ještě. Tam nula. Jo, negativní nula. Jo? Tak já to zkusím jak na to a počkáme na paměnku, jo? Mě jste otec, jo? Takže já řeším teďka malýho Puka. Ale já... Jo, on se sestře. No. Vůbec. Jede už sem paní... Spravedlivě. No, to viděli tě, prosím vás. Já mám tady se přesně tak. Nevidíš, tak si šikovné. Budeš veliký, jaký budeš mi půjde telefon.